poslal si Harley Hitter pod tvým supportem, který trénuje, díky moc všem členům, díky moc všem podporovatelům v supportu a díky moc všem, kteří chodíte na streamy, moc si to vážím. Byl ještě ten tlustý Thor, to nebyl jakoby tlustý Thor, to nemělo ze spoluprací nic společného. Tomu se, aha, já myslím, to je někdo z našich. Tomu se jen tak říká, jinak to není jakoby tlustý Thor, to byl Bunger Jonesy. Nebo ne Bunger Jonesy, ale prostě byl to Jonesy jenom. A few moments later. Pravděpodobně příští týden bude stream z Minecraft serveru. Zase jsme rozšířili naše kapacity na Minecraft serveru. A zase máme trošku lepší server. Takže zase budeme moci dovolit dělat nové updatey a nové věci. Včera jsem o tom dělal stream, že bude ten Fortnite Cup. Kdo jste neviděl ten včerejší stream, tak rozhodně doporučuji se mrknout. Movie Brother poslal dalších 100 korun, ty krásu, ty blazde, vítej tady u nás ve Barmy Army a pojďte tam dát pro Movie Brothera každý aspoň jedno srdíčko do chatu, ty krásu, díky moc za podporu, kamaráde. Díky moc. To je blázen, díky moc. Dobrý, risknu se to. Oh, zadává rebootovali! Jedno mám. Jeden je tam noklej. Pojďte. Někdo na Trio Areny? Hele, zkus napsat k nám na Discord. Ohoho! Ty krásu, hezký. Dobrý killy, ne? 10 killů už máme. Tak to by bylo hustý, veď? Oh, dostal jsem dobrou hlavu. Zastav mě. Dostal jsem dobrou hlavu. Dobrou vypínačku jsem dostal. Hele, pořád bude zadech s Deadpoolem. Já ho netrefím. Kam se na něj mířil hodinu a netrefím ho. Já jsem takový noob. Už máš nový PC, jo, mám risku, mám. Dobrý, mám ho. Tady je borec. Co, to nebyl hit, jo. What, to nebyl hit? Jeden dostal 114. Jedno mám, tady ještě ten Black Knight, jo? V té jedné krajdíce. Mám ho, i to Black Knighta. Odkopává mě borec, je tady u mě. Dobrý, mám. Nice, let's go! Poslední oši, poslední dva. 14 killů mám. Mám dalšího, 15 kilů oši, 15 kilů, to si já to srandu, a poslední no-scope dáme, ne, ale teď nás vybere tady ten týpek oba dva a bude po YouTube hře. OK, GG, let's go oši, 16 kilů, tak to je mazec. To je mazec, oši, tak to už se dlouho nedal, 16 kilů ve hře. Děkuju moc všem, že jste dneska sledovali, pokud je tady někdo, kdo ještě nehodil palec nahoru, tak ho tam nezapojte hodit, každý palec nahoru se počítá, nezapojte zkontrolovat, že máte odběr a zvonec, ať jste tady vždycky ready, ať vždycky dorazíte na každý streamet čas, nezapojte zkontrolovat taky follow na Instagramu, Instagram je VarmyLP, odkaz máte když tak dole v popisku, připojte se na Discord, zahrajte si na našem Minecraft serveru, odkazy máte všechny dole v popisku, takže budu určitě hrozně moc rád, když budete hrát. Nezapomeňte taky, že pokud byste chtěli podpořit, tak můžete v kolonce Support the Creator zkontrolovat, že máte napsáno Varmy LP, všechno malým, všechno dohromady, kliknou na cep, nic vás to stát nebude a pro mě je to obrovská podpora a teď už je tady to video, nesmím zapomenout zakončit naší krásnou jedinečnou větou a hlavně, mějte se krásně.